A teď děti pozor dejte, říkadla si přeříkejte, jsou pro všechna písmenka, pro tlustá i pro tenká. A kdo se je naučí, ten se hodně poučí. A válka papala papáníčko, pokapala karapíčko. Běžela peruška v trekotu, byla osa bez matuřů. Cácorka zapala cestičkou, pocákala jí celičkou. Dudák dodal dům od domu, daru dost si dones domů. Yeah! Elence veselé meze, s jelenem přes celé meze. Ferda fouká fujaru, Ferda frčí na faru. Gala, galoše jsou z gumy, golman goly chytat umí. Hudně, hodně, hudně, že hýl hnojí uhne. Kokoloušek kokolatý, s kokolouškou chce do chaty. Kdyby si kvílili bílí, nad nilem lítali chvíli. Jarka jídá jitrnice, jen jí dejte ještě více. Kukačka kuká své kukání, močna zas poká v kukani. Yeah, this is the way of life. Lexa jako lelka, mléko přelila selka. Bávila mámu mamičko, namažte másla, maličko. Maminka něco nese, nezatonula se v lese. Volka volala kosa, štuhla se polo posa. Je. Pepík pořád pletl, popo kate, petl. Kvido, ty jsi ve kvintě, kde je kepek? Prosím tě. Ríša roztrhal si svetr, má v něm díru jako metr. Svišť sice svisle vysel, zasvištěl, slyšel, sisel. Tetička se tetelí, teplé téma postely. Urban uhlí kupuje, uhlíře hubuje. Veverka ve větvích bývá, větvem jí vítr kývá. Ksaver v lexikonu našel, že boxe nesmí mít na kašel. To našel Ksaver. Kdybys nebyl býval, kýval, nebyl by se mýval, hýval. Zetru sebou zuby. Zubr se zás zubí. Je. Milé děti, a nyní si povíme, jak se drží péro. Ty vole, není to pro děti. Jak se drží péro? Tak takhle, ovšem ne, tak se drží kladívko. No, ale takhle také ne, tak se přeci drží hřebík. Ale pro páneček, tak už vůbec ne, tak se přeci drží jenom lopatička. Ani také ne, takhle se to drží polámanými prstíky. Tak to se drží pero. Milé děti. Jste smetí. This is the way of life. To měla být metafora. Příště budou i háčky a čárky. A to byl konec, díky. Můžeme být autů, díky. Mám vás rádi. Děti.